Letecké služby Hradec Králové využili období, kdy došlo k poklesu poptávky po využití letiště z důvodu šíření virové infekce, k tomu, abychom udělali údržbové práce na letišti, které v běžném provozu nelze realizovat s ohledem na intenzivní provoz na letišti. V současné době se nacházíme na hlavní vzletové dráze, je odlitá z betonu a jednotlivé dílce jsou mezi sebou odděleny dilatačními sparami. Dilatační spáry samozřejmě v průběhu životnosti dráhy jim skončila životnost a mezi jednotlivé dílce samozřejmě zatéká voda a v zimním období může docházet k pnutí a poškození dráhy. Pracovníci leteckých služeb vytrhali spáry v celkové délce 11 km. Následně budou jednotlivé dilatační spáry napenetrovány, bude do nich vložena ucpávka a následně zality gumoasfaltem. Tímto krokem letecké služby prodlouží životnost hlavní vzletové dráhy a zajistí bezpečnost letového provozu pro další období.